Čau, já jsem Kejbis, dlouho nevyšlo video. Teď vám řeknu v následující minutě 2, proč nevyšlo video. Chtěl jsem dotočit spinu s tím, že jsem ji nedotočil, potřebuji ji ještě dotočit, ale teď v blízkém čase to nedotočím, ani nic nenatočím, protože se mi rozbilo kolo, ale vyřeším to. Tady máte fotku, co se stalo. Kdybyste se ptali, proč to má nahoře cenzuru, byl tam text, který se na YouTube úplně nehodí, jo, takže řeknu vám to, co se to myslím ve videu, kde budu skákat spinu, kde to bude spravený. Nevím, jaký termín bude video, ale to je důvod, proč asi 20 dní nevyšlo video. Kvůli kolu, já to teď jdu rychle sestříhat a no, to je důvod, proč nevyšlo video a zase u dalšího videa, shortu, zase čau.